Nejjednodušší simulátor sekání trávy na světě. Přesně takhle by se lidi mohla pojmenovat tahle ta hra. A proto si lidi dneska zahrajeme, protože prostě co na tom je tak těžkýho, prostě dneska bude lidi jenom sekat trávu. Máme tady prostě týpečka na krídlo Stickmana, v podstatě ježišmarja, bazár, bazár, tě zatej posekám. Máme tady krídlo týpka, který v podstatě jenom má jenom lidi seká trávu, nic víc, vidíte sami, je to úplně to nejjednodušší, co může být. Vy prostě jenom chodíte, sekáte trávu, tady dokonce nasekáme nějakou řetkev, ty kráso. Počkej, to se mi dá do nějaký kolekce. A to je jediná naše práce, co vlastně dneska tady musíme dělat. Takže já doufám, že se na ta dnešní minihra bude lidi líbit. Prostě pokud jo, hoďte za 100% like, protože jako musím říct, že je to docela uspokojící, takový jako jednoduchý prostě sekání trávy, kde prostě takhle sekáte trávu, která dokonce roste dokonce i na tom, na betonu, jak může sakra růst na betonu. No, tomu se jako, prostě asi jako vyhneme, nicméně musíme to vždycky dát teda evidentně na 100%. A jako vypadá to velmi, velmi dobře a já si myslím, že do budoucna se nám samozřejmě jako by ta tráva potom třeba i nějak jako, nej, třeba stvrdne a budeme muset mít nějaký jako vylepšený nějaký sekáček nebo nej, ten tu kosu. No chápem se prostě, já věřím tomu, že to prostě budeme muset nějak jako tady furt vylepšovat. Nicméně pokud byste ale fakt chtěli lidi nějaký pokračování prostě v těch hrách na mobil, hoďte prostě like a prostě napište mi tak dolů do komentářů. Protože bylo vidět, že minule, když jsme hráli Happy Zone, tak prostě se vám to strašně líbilo a říkali jste, že byste chtěli, abych natáčel takovýhle hry pomalu, prostě jako prostě furt, no prostě why not. Nicméně teda tady několikrát se sekáme hezky zahrádku, úplně v pohodě, odsekneme tady nějakou poštovní schránku a tady mám dokonce nějaký porek, no nice. Takže porek je krásně už v naší hezky tady, no zase, no v reklamě. Dobrý, ale dali jsme to, takže pohoda, já jsem celkem spokojený. Mě by osobně docela dost zajímalo, co se nám vlastně odemkne potom za ty peníze. No já doufám, že se to jako dozvíme potom nějak jako co nejdřív, protože já bych si chtěl třeba prostě to nějak upgradenout. Jinak teda čušťá to krásno, teď máme úplně takovouhle duhovou zahradu, která je fakt luxusní, to se mi fakt jako reálně líbí. Potom bude mít dokonce růžovou trávu, kámo, tak to bude ještě víc cool. Hej, vypadá to velmi, velmi dobře, to se mi úplně líbí, úplně taký strašně uspokojící, takhle prostě sekat tuhletu zahradu, to je úplně totálně šílený. Musím říct, že se mi to strašně líbí. O, další řetkev, děkuji. Takže musím říct, že jako lidi, pokud si chcete tuto hru vyzkoušet, doporučuji vám to, zahrajte si to, protože to fakt jako vypadá velmi dobře a těžko říct, dokonce i lidi, kteří má chodí, prostě chtějí se nechat posekat asi, nebo já nevím. Ale tady mám takovou má nějakou růžovou zahradu, tady bude mít teda evidentně asi mrkev, kterou prostě můžeme nějak tady dát dohromady, takže prostě super, máme další jídlo, další zeleninu, kterou prostě jako tady můžeme mít, takže paráda. A ideál, takže je, kámo, nazdar, utíkej, já tě když tak posekám. Velmi zajímavé, dobré, takhle, tak pojďte jako hezky dolů, děkuju. Toto prosím tě posekej ještě, tak prosím tě posekej to a bude mít další level hotovej, že reklama zas. Mám tu jen krásou už doma nějakých 120 doláčů nebo 132 dokonce, to je hustý. Takže doma evidentně můžu asi nějak přijít k tomu týpkovi a co mi nabídne ten týpek? On teďko tady na mě jako mával, že možná mi chce jako pomoct nebo já nevím jak to mám jako chápat, protože nevím jako co od něj očekávám, jako jestli, nebo je možný, že třeba ten týpek, až jako já to tady mu takhle tady krásně to posekám, takže mi třeba za to dá nějaký bonus. Hej, vůbec jako třeba nevím, ale těžko říct, já si myslím, že se to dozvíme hned. Takže uvidíme, co se teda bude dít. Já jsem reklama. Reklamu jsem teda nějak odkliknul, ale teda jako týpek, která mi nedal vůbec nic, takže já jsem trošku očekával, jako že mi aspoň něco dá, ono jako prdlajs, no. To prostě chceš vědět, no, že prostě jako vlastně za to nic nedostaneš, no, nevadí. Hele, tady koukám, dokonce mám nějaký další hvězdičky. Tady mám nějakou ženskou, která mi tady posílala srdíčko, to je taky fakt skvělý. Jinak, kámo, ježišmáma, tady bude prostě takováhle prostě mrkvička, jo. Jaj, takováhle roztomilá mrkvička tady bude, jaj, no tak to je velmi pěkné. Máme další teda zahradu hotovou, takže super, rovnou můžeme tady hezky takhle přejít a jdeme rovnou hned nějaký zase další level, level 7, kámo, úplně nejvíc na pohodu. Jako, musím říct, že fakt jediný, co mě jako fakt na ty hře štve, že zatím si teda nemůžu nějak jako upgradeovat tady svoji vlastní sekačku. Já fakt jako tajně doufám v to, že prostě se mi potom ve finále to tady nějak jako odemkne a budu moc to prostě nějak jako vylepšit si, protože neříkej mi, že tady prostě žádná takováhle možnost není, když tady máš prostě ty hvězdičky nahoře a zároveň máš i ty peníze, tak prostě mi neříkej, kámo, že nebude možnost mít reklamu, no. Neříkej mi prostě, že tu nebude možnost si to prostě nějak vylepšit, tu sekačku, prostě já to chci upgradeovat, ale furt mi to neustále se nedovoluje, to je úplně totálně, no.
Prostě mě to štve, tyjo, já si chci upgradeovat svoji sekačku, prostě obří teď tu kosu na tuhle tu obří trávu a prostě furt to nejde, to mě opět totálně štve, hej. Prostě napište však do komentářů, pokud byste taky chtěli třeba, abych si to tady nějak vylepšil, protože jako kdyby to fakt šlo zatím, tak jako abych to hned upgradeoval, ale pokud ne, reklama, fakt jako jediný, co se mi tady furt neustále dávají, tak jsou maximálně reklamy, no ale jako trošku jsem očekával víc, no, no nevadí, hele, koukej, počkej, ale tamhle týpek, který mi už něco nabízí, takže možná teda za ten level, po té desítce, si budeme moci konečně něco koupit, no konečně, lidi, děkuju, já se tady doma modlím za to úplně kompletně, prostě, takže evidentně už to konečně bude v pohodě a budeme si moci něco koupit, takže díky bohu za to, hele, dej mi tu mrkev, skvělý, máme teda další mrkvičku, máme 10 mrkví, takže to je docela cool, si myslím, tady teda uděláme hezky teda ten, no, meloun a zase s reklamou. Ale teď už se jdeme konečně teda kouknout teda na tenhle ten level, kde teda si můžu něco koupit, takže kámo, nazdar, máme teda 300, takže si můžu koupit tenhle ten oděv, nebo za 15 hvězdiček můžu mít tenhle ten pracanský oděv, já bych to viděl, že si spíš koupím tohleto, prostě why not, prostě máme to a víc si to teda koupit momentální chvíli teda nemůžem. Což je celkem škoda, jo, docela dost mě to teda jako štve, že toho víc prostě není. Třeba nevím, že nemůžete mít, já nevím, jako jinou sekačku, přesně jenom co si budem, kdyby byla jiná sekačka, myslím si, že bylo by to daleko hezčí. Ale tak jako nevadí, jako co se dá rádi dělat, nebo třeba, že si tu sekačku nemůžete zvětšit, hej. Jo, kámo, víš, jak by to bylo skvělý, že byste si prostě mohli upgradeovat neustále víc a víc sekačku, že byste ji prostě měli furt větší. To by bylo prostě luxusní, já bych byl prostě spokojený. No, nevadí, takže máme další level, další reklamu. Třeba se nám v dalším levelech prostě tady zase taky něco upgradeuje. Já bych třeba, no, chtěl jsem se jít teďko kouknout jako někam jinam, jo. Abych se třeba, nevím, porozlínil třeba, jestli tam třeba taky něco nebude, ale no, v tuto chvíli teda momentálně teda vidím, že jako v dalších levelech zatím toho teda jako moc není, no. Takže budu muset asi spíš jako teď momentální chvíli teda spíš jako šetřit, když tak na to, že třeba, nevím, u levelu 20 se mi odemkne nějaká další věc, jo. Ale těžko říct, no, těžko fakt říct, jako tohoto bohužel jako jen tak jako nevymyslíš, no. Tady máme teďko asi $76, jo, pěkný. Ale zatím teda jako mám strašně málo těch hvězdiček, jo. Třeba ty hvězdičky by mě zajímalo, jak máš jako víc jich sebrat, jako maximálně z těch beden, co tak jsme zatím teda jako měli. Ale nevím jak jinak, ale nicméně teďko tady teda děláme nějaký mráček s duhou. Velmi pěkné, velmi uspokojící, musím říct. No já jsem si čekal, že teďko tady bude zase reklama, žádná reklama nebyla. No já se jenom divím prostě, že žádná reklama nebyla. Předpokládám, že bude dvojitá reklama. Ale jako uvidíme, hele, hvězdičky, děkuji. Takže skvělý, teď to tady prostě posekej tím pádem aspoň, když máš ty hvězdičky za to jako bonus. Jakože za mě prostě ideál, kámo, mít modrou trávu, to chce prostě každej. Já nevím, já třeba, hej, jestli v budoucnu bude nějaká modrá tráva a budu moci mít, tak si koupím. Level 14 je za mnou úspěšně, nebo teda spíš 13 je za mnou, takže děkuji. A vidím to na to teda, že fakt asi jako další vylepšení nebo nějaký skiny opravdu budou asi až na té 20, což je teda celkem jako reálně škoda, že nemůžete mít třeba, nevím, jako o 5 level, že třeba se vám tam nějaký jako věci ukážou, ale bohužel teda ukazují se vám teda jako spíš jako, no, až jako o 10, no, jako co si budem. Je to fakt škoda, nicméně teďko se mi to teda rovnou udělal, počkej, ty tady tohle můžu pozdravit, nebo nemůžu ho pozdravit, já si myslím, že ho máme jako kliknout nebo něco takového, evidentně ne. Nicméně teď máme samozřejmě duhovou zase trávu, takže ideál, nádhera, jako úžasný. A co bude teda dál, jako, tam máme teda zelenou, to je taková ta klasická travička, jako, že jo, co jiného. Takže, jo, reklama. Já bych to dneska chtěl jít dodělat do té 20, prostě do toho 20. levelu, nějak to prostě jako tady jako dáme. Věřím tomu, že se nám to prostě podaří do toho 20. levelu dát a že bychom si třeba jako mohli krásně teda jako nějak jako upgradeovat teda třeba ještě tu naší sekačku. Třeba na tom 20. levelu se nám prostě odemkne nějaký novej perk nebo něco, co se nám jako bude moc prostě vylepšovat tu sekačku, jako těžko říct. Já v to prostě doufám, že se mi tam něco prostě novýho odemkne. Prostě pokud ne, tak to bude jako hodně velký špatný, co si budem. A tak jako nevadí, no prostě nějak to jako uděláme. Růžová travička je taky dobrá, jo. Růžovou travičku bych taky chtěl. Kdyby byla možnost mít prostě takovýhle barvičky, hej, na té trávě, tak by to bylo opravdu skvělý.
Ale teď už se prostě vydáme samozřejmě hezky po červený travičce. Červenou trávu bych taky chtěl, kámo. Červená tráva, to by bylo velmi, velmi dobré. Přece no, já mám rád hrozně moc červenou barvu, takže... Kámo, to by bylo velmi, velmi dobré. Hele, máme tady zase teda bedničku hezky s těma hvězdičkama, takže pokud tam teda bude nějaký teda shop, tak bychom si když tak mohli koupit něco hezky za tyhle ty stáry, za tyhle ty hezký hvězdy. Takže uvidíme, co se teda potom bude dít. A no, těžko říct, jako v tomhle tom stylu, no. Takže dobrý, posekáno, ještě má, reklama. 19. level máme teďko v tuto chvíli a tamhle koukám už na tý 20. Samozřejmě je tam nějaký další upgradeíček. Máme tam teda další nějakou možnost, co tam můžeme prostě si něco koupit, takže na to rovnou koukneme teda, až já tady tohoto teda hezky tady spacifikuju, hezky tu trávu, hezky to tady spacifikujem, bude to v pohodě. A potom tam teda jako nějak zajdem a jo, kámo, já si jdu rovnou instantně něco koupit. Tak schválně, počkej, ještě vezmu tady samozřejmě řetkev. Kámo, seber řetkev, šup, děkuju. A jdem se na to mrknout, takže co si můžem koupit? Schválně. To už mám, takže maximálně si můžu koupit tohleto a víc to jako není, jo. Tak to celkem jako čumím, já jsem trošku očekával, že jako aspoň něco jako dalšího tam jako se objeví, ale bohužel ne, no. Super, no, tak co se dá jako dělat, no. Hele, lidi, vidím to reálně asi tak, že dneska to ukončíme, ty krásy teďku tady vedle mají tu duhovou, to je fakt pěkný. Dneska to ukončíme, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like a my se uvidíme lidi příště, když tak třeba u něčeho jiného. Takže zatím si mějte, čus.